řekni mi, že se jenom kocháš. Tak na půl. Zlato, ty vážně uvažuješ o kole za 60 000? 55. Jo, jasně. A to se pohybuju na spodní hranici. Tyhle trailový střely se prodávají klidně za 80-90 tisíc. Tohle je super akce. Jo, to je jako cena po akci. Aha, jasně. A co na tom tolik stojí? To je spoustu detailů, že jo? Za prvý je to celoodpružený, jo. Má to hydraulický brzdy, ultralehký rám, rozumíš? A spoustu dalších věcí. Dobře. Zlato, takhle. Já bych pochopila třeba kolo za 20. Jo, ale není tohle zbytečný luxus? Když ty sjezdy na tom horáku jsou hrozně v održku. Chápeš, to na to není vůbec stavěný, to kolo. To je těžký, blbě se to ovládá a jakmile se vysekáš, tak to můžeš klidně vyhodit. Jo, a na kole za 60 cen nevysekáš? No ne tak často, protože tohle kolečko na to stavěný je, že jo? Rozumíš. A jezdec taky, protože si pořídí ještě kompletní výbavu, chrániče, vestu, tak jako za 10. Jo, jezdec si pořídí za další 10 ještě výbavu. Je to drahý sport, co? Co když tě to přestane bavit? Tak to asi nepřestane, ale i kdyby, tak to prodám, ne? Aha. Miláčku, to je asi úplně jiný pocit, než když jedeš po té silnici. Jo, já vím, tak básněl za tom celou Moravu, že jo, ale jenom mě napadá, jestli nevíde levněji, že bychom tam občas třeba zajeli a ty bys si to kolo jakoby půjčil, víš? Jako je to drahý, no. Neříkám, že ne.